Tak my teďka koš převrátíme na bok, připojíme k tomu ten balón, balón nafoukneme ventilátorem a studeným vzduchem, jak vidíte tady vedle. Bude taková velká bublina, potom je to zatopí těma hořákama, balón se aj s košem postaví zpátky do této polohy, jako je teďka. A je připraven balón na simulání. Druhý největší balón v České republice. Maximálně obsazeno asi 20 lidí, plus pilota stewardka, takže ještě u jednoho víc. My jsme tady dneska. A potom ještě existuje 12 000 metrů krychlových, což taky máme my, jako největší balón. Je pro 24 lidí, plus pilota stewardka. To se rozpadí s Postěvou a s Maxem, kdyby něco vyšlo. OK, dobře. Je hodiny, tak by tě objedeme, ještě kousek být dráhy, ale prosím, že přesperli, nebo tam ještě jenom právě.